Tam je v řídlo zlatí. Mravci tam chodí. Zlatí, kde seš? My musíme se tam dostat nějak zlatí. Pojď tady, zkusíme. Tady. Tady je praven zlatí. Tu vola čohčí. Zlatí. Je horký jako prase zlatí. Tamhle to vře zlatí. Říkám, zas jdeš. Jsi si něco vybrala zlatí? Ty kokso, tady to vře. Že co, zlatí? Žikuk. Kterýho si dáme zlatí? Jsou živý. Tady je homříčka. Ježiši Krist. Živýho. Što ti to je křupat v hubě? Kde je ta lanovka zlatí?